Je pátek. Pátek! Je pátek, což znamená, že za chvilku vyzvenu Pef v práci, nasedneme do naší káry a pofrčíme si to směr do Vysočina, kde strávíme víkend s jejíma rodičema, což znamená spoustu vína, spousta srandy a vlastně ještě trochu sněhu. Ti, kteří viděli poslední vlog, si můžou říkat, co se stalo, proč ten vlog nepokračoval večerem Pefu. Měla totiž jít na víno s kamarádkou a měla to točit. Co se stalo? Pefu s Markétou řešili natolik složitý témata, až Pefu zapomněla točit. Každopádně máme před sebou společný víkend. Kameru budu obstarávat tentokrát já a Pefu tomu neunikne. Dáme adresu a půjdeme vyzvednout Pefu do práce, což je sídlo Inbornu. Jak hodinky. Tak jedem. Máme tam být v půl, což je za 4 hodiny, takže bychom to měli krásně dát. Tak jsme to zvládli, s Pašíkem tady, dorazili jsme do Inbornu za nějakou 1/4 hodinku, Pefu už dávala vědět, že je hotová v práci a měla by být na cestě sem, tak na ní počkáme. Heslo! Heslo! Pefu a Lukison! Ahoj! Tak Peťo, jak jsi zmákla poslední den? No, bylo to hodně náročné, jako vždycky, v mý práci, ale mám nový kolegy, přidávám jim nějaké své úkoly, takže se blízká na lepší časy. To rádi slyšíme. Týden, co jsme se vrátili z Vietnamu a máme na sobě zimní bundy. Jsme na Vysočině u mých rodičů a jdeme se projít, protože je docela hezky, i když mrazivo. Na Vysočině je ještě pořád docela zima, ale krásně svítí sluníčko. Ve vzduchu už je cítit jaro a my tady jdeme teďka kolem lomu, který je blízko Nového Města na Moravě. A je to moc hezká procházka, užíváme si to, nabíráme energii na další náročný týden. Já mám pořád volno. Co? Jsme zpátky v Praze, máme za sebou super víkend na Vysočině a krásně jsme si odpočinuli. Teďka už jsme zase rozjeli další pracovní týden, ale kromě práce nás čeká tenhle týden spoustu zajímavých věcí.
Zítra jdeme na předpremiéru filmu, na kterou nás pozval Freeman Entertainment, což je klient Inbornu. Já vyrazím na večeři a možná nějaký pivíčko se svým nejlepším kamarádem Matějem Zvarou, který je dost zajímavý týpek, takže vám představím dalšího ze svých kamarádů. No a závěrem týdne se budu připravovat na školení na VŠE, kde vedu ještě s jedním kolegou workshop pro studenty v rámci organizace Clickit, na což se moc těším. A taky bychom chtěli začít zase běhat.